Farní dvůr ve Frištáku se stal na dva dny rájem pro fanoušky undergroundu, alternativní a nezávislé rockové hudby. Už po 15. se tady uskutečnil festival Frištácký malý svět. Každoročně na něj zvou hudební legendy, kapely, které momentálně patří k tomu nejzajímavějšímu na naší scéně, i interprety zcela neznámé. Slůvko malý v názvu tedy rozhodně neznamená, že by si ve Farním dvoře připadali organizátoři nějak zastrčeně. My chceme, aby i ti lidi měli k sobě jako blíž, aby to bylo malé, aby se nesnažíme tady budovat nějaký mega festival, který je obrovský, kde ti lidi jsou v nějakých prostě klecích zavření, kde kontrolují, jestli si tam vezmou nějakou petku nebo ne. My chceme, aby ti lidi měli k sobě blízko a aby to byl prostě Frištácký malý svět. V minulosti tu hrála třeba ženská punková kapela Zuby nehty nebo Psí vojáci v čele s Filipem Topolem, který loni zemřel. Letos přijela stejně velká legenda. Teplická kapela Už jsme doma v čele se zpěvákem, textařem a výtvarníkem Miroslavem Vankem. Skupina, která vznikla v polovině 80. let v době hudební české nové vlny, patří ke známým vyslancům naší kultury. Vystoupila už téměř ve 40 zemích. Aktuálně se chystá do Japonska. V Severní Americe odehrála na 600 koncertů, ale ve Frištáku byla poprvé. Já jsem tady prvně, že, ale líbí se mi tady hrozně moc ten takový statek tady vedle kostelíčku. Je to nádherně ozvučený, nádherně nasvícený. Lidi vypadají, že se baví, takže to vypadá, že to je dobrý. Rozdíl není právě vůbec žádný, protože i Amerika je veliká země, ale je to země jako každá jiná, to znamená, jsou tam velký města, jsou tam malý města, až úplně malinký městečka, až úplně vesničky. A když přijedeme třeba v Americe do nějakého malého městečka, tak je rozlohou jakoby podobný třeba i tady tomu místu, kam jsme přijeli teď. Ale řekl bych, že tady je to právě mnohem hezčí. Mezi nejzajímavější interprety patřilo v pátek uskupení s názvem Vložte kočku, které jedinečným způsobem kombinuje elektroniku se živými nástroji. V sobotu zase Trabant, který do Frištáku přijel už po páté. Jedinečný zvuk i poetiku textů má taky brněnská kapela Květy. Prostor dostali i místní soubory. Nechyběl folklor ani aktivity pro děti. To vše zorganizovalo občanské sdružení Skola ven. Musím vyzvihnout jako město, podporu města, které nám jako pomáhá, vychází vstříc. I vlastně zdejší farnost, která nás taky podporuje a to je perfektní zázemí. Hlavní pořadatel David Kozubík si teď pár dnů odpočine a pak začne chystat další ročník. Kdo na něm vystoupí, to zatím neví, slíbil ale, že bude pokračovat v nastoupené cestě.